Milí spolubratři, milé sestry, milí bratři, Bůh je láska, společenství lásky, to nejdokonalejší společenství. A Ježíš přišel na svět, aby nás naučil tomuto životu lásky, aby nás naučil této kultuře, proto se stal člověkem. Aby nás naučil vytvářet, žít civilizaci lásky. To je něco, co se člověk musí učit stále. To Ježíš učil i své učedníky, i své apoštoly. Vidíme to i z dnešního evangelia. Šli s ním a nechápali nic. Byli zahrabáni do svých problémů, do svých starostí. Ztratili svého pána. A nebyli schopni ho vidět, protože byli uzavřeni. Teprve ve chvíli, kdy se otevřeli a pozvali ho mezi sebe, aby šel s nimi do vesnice, aby nešel dál. Ve chvíli, kdy ho jaksi přizvali, projevili tento skutek lásky, tak vytvořili podmínky pro to, aby ho byli schopni poznat. A poznali ho, když on jim projevil lásku a lámal jim chléb. Takže to my musíme zažít taky. I my se musíme tomuhle naučit. My se musíme naučit, že jedině tenkrát, když se otevřeme, tak jsme schopni pochopit věc. Dokud jsme uzavření, dokud nežijeme v lásce, nežijeme pro druhé, nechápeme nic. Jsme v temnotě a tápeme a bloudíme. Teprve tenkrát, když jsme schopni následovat Ježíše, všimněte si to slovo na dnešek, následuj, když jsme ho schopni následovat v téhle lásce, v tom dávat se druhým, pak zaprvé, on je mezi námi, protože on to slíbil. Kdo jsou dva nebo tři v jeho jménu, v lásce, tam je on uprostřed. On je ten, který dává světlo, sílu, pak teprve jsme schopni chápat. Snažte se nemyslet jen na sebe, snažte se myslet na druhého, sloužit druhým. Snažte se, aby Ježíš byl uprostřed vás. A pak prožijete senzační vyvrcholení. A jednu mnemotechnickou pomůcku na závěr, nejenom pro dnešek. Co je tady dole napsáno? Přečtěte to. Roma. A teď to přečtěte z druhé strany. Víte, co to znamená? Láska. Takže Roma, láska. Jsme tu proto, abychom žili v lásce. Ve vzájemné lásce a ať tohle si odnesete v srdci, ať to žijete doma. Přeju vám krásné finále.